Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase vojenský analytik, historik, komentátor pan Martin Koller. Pane Kollere, já vás tady vítám a přeji dobrý večer. Děkuji, dobrý večer všem. Já jsem se lekl, když jste říkal to komentátor, tak jsem se zděsil, že řeknete komik. To bych si za prvé nedovolil a za druhý to by to nebyla pravda. A my tady tvrdíme, že říkáme vždycky pravdu. Pane Kollere, mám pro vás nebo na vás několik typů otázek. První, která teďka hejbe současností, tak to je samozřejmě Prague Pride. Co na to říkáte? Hlavně by mě zajímal váš názor na to, že se tam už po šesté veřejně prezentovala oficiální skupina pedofilů českých. Mají stránky Čepek. No, to je špatně samozřejmě. Já to říkám od začátku, že za prezentacemi homosexuálů se především skrývá pedofilní lobby. To je pedofilní lobby evropská, která samozřejmě se těší na islamizaci, kde bude moc prznit děti jako poslanci Bundestagu v Afganistánu. Také mnozí asi zaregistrovali ten pedofilní dům v Belgii, kam se slézali různé osobnosti a tak dále. Tady by prostě měly konat orgány činné v trestním řízení, protože pedofilní chování je trestné, je stíhané zatím ještě a je vidět, že jsme to s tou tolerancí v této zemi přehnali. Je to špatně, je to odporné, je to hnusné a měla by se skutečně vytvořit jakási iniciativa proti pedofilům. Nejhorší je, že takovýto lidé jsou dneska i v naší oficiální politické scéně. Jistý poslanec za jistou stranu dnes sedí jako úředník na státním úřadě, tak ten si pedofilně užíval a dokonce to je ještě pedofilní sadista, takže při tom pedofilním užívání toho malého kluka ještě zmlátil bičíkem tak, že to skončilo na policii a museli to pedofilové těžce tuklat. No a takovýto lidé se nám dostávají do pozic. Ano, je to teda otřesné a správně jste poznamenal, to jsem se právě chtěl zeptat, zdali ještě platí v této zemi zákony, protože podle mě pedofilie je trestná a taky se tady trestá. Nedávno jsem četl, že tady byl odsouzen nějaký člověk za to, že zneužíval nějaké děti a tady se veřejně prezentují, ale už tam jsou po šesté, jak se tím chlubili a já jsem to četl na našem mainstreamu, prosím. No a to jsme přesně u toho, i ten mainstream, který toto vlastně provádí, v podstatě se dopouští porušování zákona, protože podporuje trestnou činnost. No ale co můžete čekat ve státě, kde je politická strana, jejíž název je propagací organizovaného násilí, Piráti. Ano, ano a navíc, když už jste zmínil Piráty, tak na tuto akci jsem zase se četl, že magistrát přispěl 800 tisíci korunami. A vás to udivuje? Mě rozhodně nikoli. Vždyť se podívejte, kdo tam dneska vládne. No právě. Co říkáte na to, že se... Já bych ještě s pár minutím doplnil. Dáme, doplňte si, že Piráti samozřejmě o tom mlčí, o tomto programu, protože většinou se předvádějí pomocí demagogických levičáckých hesel, no ale oni přece jsou proti klasické rodině. Ano. Tak co jako můžete čekat od takové partaje? Nehledě na to, že já jsem teda na ten přímý přenos nekoukal, jsem byl na jiné akci, o které se zmíním, ale viděl jsem nějaké fotky právě na tom mainstreamu, a některé na Facebooku a některé ty fotky byly tak odporné, že jsem se divil, že jestliže tam lítal prý i vrtulník, aby to hlídali všechno, takže tyhle ty lidi nezavřeli pro pobuřování. Pane Kollere, kam se to Česká republika a vůbec svět dostal, že se tady propagují věci, které by měly být v čistém soukromí. Já nemám nic proti homosexuálům nebo lesbám,
ale mám proti tomu, že se to prezentuje takhle veřejně a že se tenhle ten zřejmě ta sexuální orientace, že tak se tady... O pedofilu můžeme mluvit o úchylce, tam a. žádný problém, že jo? To ano, je úchylka, to je... trestní čin. Ale oni tvrdili, že jestliže je běžná sexualita, teda homosexualita, že za to ty lidé nemůžou, takže oni nemůžou za to, že se jim líbí děti. No to je sice pravda, v tom mají pravdu, ale na druhou stranu, jak si dospělá homosexualita, pokud je dobrovolná, jak si nikoho nepoškozuje, nebo by neměla poškozovat, zatímco jak si prznění dětí je prakticky všude považováno za zvrhlost a zločin. Jsem zvědavý, jak dlouho to v Evropě bude platit, protože třeba v sousedním Německu byl v podstatě omilostněn muslim, který se tam oženil s 9letou dívenkou s tím, že to jejich jako náboženství povoluje a orgány činné v trestním řízení ho dali soudu a soud to uznal jako opodstatněnou námitku a osvobodili ho. Takže tam dali v podstatě zelenou sňatkům s takovými holčičkama a tím pádem i se sexualitou těchto dětí. Nechystá se něco tady podobného i u nás? Co no, myslíte? Pokud tady budou vládnout ty strany, které vládnou, no tak se tomu můžeme dočkat. Teď se podívejme na ČSSD, celé to vedení a nakonec i na tu komedii zvanou ANO, ať se na mě nikdo nezlobí, ale co je tam za lidi? No právě, pane Koller, co říkáte na to, že starosta 50-tisícového Jablonce má firmu, která provozuje bezpečnostní kamery a vyžadovala ta firma 2,6 milionů korun a zastupitelstvo se to nelíbilo. Pan starosta to vypnul, celý ten kamerový systém bezpečnostní, a klidně prohlásil, že je ví, že je ve střetu zájmů a je mu to jedno, protože to řekl hned po komunálních volbách a nikomu to v té době nevadilo. Odkud si myslíte, že je tento pan starosta Jablonce? Z které strany? Typnul bych si TOP 09. Ano, ano. Vůbec mě to neudivuje. Ano, takže oni ale jsou tak bezostyšní. Ale to zastupitelstvo nesesadí. Já se taky divím, já se taky divím. No uvidím, jak se tam vyvrbí. Ale druhá věc, současně 10. se konala akce na soukromém pozemku na zámku Příčovy, kde se sešlo hodně, řekl bych, alternativní inteligence na skvělém podniku. A protože majitelka požádala kraj o grant, protože tam koupila strašně spustlý zámeček a renovuje to, tak tam postavila, nebo už renovovala ohromnými náklady krásnou kapli svatého Vojtěcha. A tak tam do té žádosti napsala, že tam bude vysvěcení té kaple, což se také stalo, a zároveň, že tam bude vlastenecké setkání. A teď si představte, že já nevím, že jste to nečetl, paní hejtmanka z Českého kraje Jermanová, když se dozvěděla, kdo tam vystupoval a že to bylo jako setkání vlastenců na podporu heterosexuální rodiny. Heterosexuality, ano, bílého muže, já jsem to čet. Tak sebrala, tak jim řekla, že jim ten grant sebere. Nepamatujete? Ona přesně řečeno řekla, že budou muset vrátit těch 50 tisíc na tuhle akci. Ano, těch 50 tisíc. No tak od Jermanové to sedí obzvlášť, že když platila ze státního dokonce i auto svému, jak bych to nazval, gigolovi nebo příteli nebo partnerovi, no. Že bylo kolem toho ostudy dost. A tady vidíme tu praxi firmy ANO, že přesně. Svatý šéf a kolem něj samý nesvatí, který jsou protinárodní, podívejte se, jak hlasují Jourová, Charanzová, Dlabajová a jiní.
A lidé stále volí svatého Babiše, no tak jako nemůžeme se divit. Je to celá velká komedie, velký podvod. Jaký je rozdíl mezi ANO a TOP 09? Z dlouhodobého hlediska vůbec žádný. Akorát, že Babiš je úspěšnější komediant. A je úspěšnější podnikatel než třeba Schwarzenberg. No, tak to je asi otázka. Kdo z nich víc žije teda z evropských dotací, které platíme z našich kapes. Já jsem slyšel na oba tyto pány relativně kladná hodnocení. Kdyby se věnovali teda svému zemědělskému podnikání a nalezli do politiky, tak by to možná docela šlo. Já jsem, to říkám už hodně dlouho, že oligarchové nemají v politice co dělat, protože jsou díky svým obchodním zájmům vydíratelní a vidíme to na Babišovi, který musí poslouchat, jak píská Berlín. To bylo vidět od samého začátku. Ale vysvětlovat to lidem je ztráta času. Prostě přidal jim pár stovek, o které samozřejmě díky prudkému zdražování potravin přišli, ale národ nemyslí. Nemyslí. A co mě překvapilo, já jsem četl reakce na tu paní Jermanovou a já jsem nestačil zírat, co lidí je pořád a stále snad víc jich je zblblých, anebo jsou to stálí trolové, kteří si jenom mění nějaký niky. Protože já naprosto nechápu, co můžou mít proti lidem, kteří tvrdí, že základem státu je rodina, máma, táta, dcera, syn. Jo, a děti. Ano, do této skupiny patřím i já, kteří toto tvrdí. Jako takhle musíte vycházet z jedné věci. Média jsou otevřená každému svinstvu. A v současné době jsme se dostali tak daleko, že ti euromarxisté, kteří začínají někde na druhé úrovni u Soroše Albrightové a končí tím centrem elektronického boje, které má Babiš v Praze na Chodově a vlastně většinou neziskovek, politických samozřejmě, takzvaně humanitárních v některých případech a samozřejmě našimi médii počínaje Českou televizí, tak všechna tato pracoviště jsou jednostranně úkolována. No a co je důležité, tady prakticky, ať vystoupí kdokoliv vlastenecky, ať člověk nebo skupina, tak je proti němu veden skupinový útok, v podstatě jako smečka. Ano, ano, i v médiích. To stačí jako se podívat, já když vidím reakce na svoje články, to je určitá skupina lidí, kteří jsou evidentně placeni, protože 24 hodin nic nedělají, než napadají na internetu lidi, kteří mají vlastenecké názvy. Bohužel mnozí jiní se ztrácí čas tím, že s nimi diskutují, což přesně o to jim jde, aby rozvrátili diskuzi a vytvářeli problémy. Kdyby ostatní diskutéři prostě jim neodpovídali, tak jsou vyřízení. To teď tvrdím i já. Tam na to v těch příčovech, my jsme z toho dělali přímý přenos, tak tam komentář dělala takovou moderátorku paní Viktorie Hradská, a která navrhovala, aby se ti duhoví děti, který, jak jsem se dočetl, tak je tam přivezl autobus z Prahy. Tak, zeptal bych se, kdo ho platil. No, to, já jsem se to dozvěděl až z těch médií. Já jsem tam viděl jenom, když tam přišli ty duhoví děti, no děti, když tam přišlo těch asi 15-12 lidí. Ano, ti placení demonstranti, řekněme to na rovinu. Tak on tam je vedl místní bývalý starosta, mladý člověk, který tam přišel v jakýsi sukni, jestli jsem si dobře viděl, a ten to tam jako dirigoval. No a oni tam rušili tyhle ty projevy, dělali tam bordel. A já jsem tam paní Radské a dalším lidem, kteří říkají, také sem puste, já jsem říkal, ale to oni přece chtějí, oni sem přijdou a začnou tady nesmyslně do konce té akce vyřvávat ty svoje hesla naučená, diskutovat neumějí, ale mají jeden cíl, tadyhle tu akci rozbít. Naštěstí Petr Hampl byl rozumný a nepustil je tam. To, co dělali v podstatě SA na schůzích konkurenčních stran v Německu, to je stále stejná taktika, to jsme stále u těch euromarxistů. Prostě levičáci, socialisti,
řízení ze zahraničí, placení ze zahraničí, kteří sami sobě do budoucna chystají peklo, které já jim přeju. No ale my se s tím peklem, pokud se neubráníme... Já myslím, že my se toho nedožijeme v plné verzi. Možná, že do té doby bude válka, ona to tady okupační čínská armáda dá do pořádku. Tak a to je další otázka na vás z vašeho ranku. Já jsem se nedávno dočetl z ministerstva obrany, že je potřeba koupit víc jak 1200 aut a vyměnit ty UAZy, které jsou tam strašně dlouho a jsou už nedostatečný. Ptám se vás, je skutečně potřeba koupit tolik, já nevím, kolik miliard to bude stát, to 1200 těchto gaziků? No, podívejte se takhle. Ty UAZy pamatují předlistopadové období, to znamená, že jsou to auta staré 30 a více let. Ta auta samozřejmě měla být v 90. letech modernizována novými motory, což se nestalo, bohužel. Díky tomu mají, řekněme, vysokou spotřebu a samozřejmě je tady velká opotřebovanost, pokud jsou provozována a nejsou na to díle. On už to vlastně dneska nikdo nedělá. To je v podstatě věc, která je daná objektivní realitou. Už ani v Rusku snad se ty UAZy nedělají, snad na to dělá ještě někdo náhradní díly, pokud jsem zaregistroval. Ale to už je otázka, jestli se může od nějakého civilního výrobce, Bůh ví kde, nakupovat pro armádu náhradní díly a zajišťovat s tím bojeschopnost. Takže to je skutečně otázka fyzického, morálního opotřebení toho vozidla. Jako ono není špatné, je poměrně měkké v terénu, dá se s tím jezdit, jo, ale to opotřebení, to je objektivní realita, prostě auto staré 30, 35, 40 let, to už je poměrně problém, to si řekněme na rovinu. Zvlášť, když je to auto, které mnohdy se pohybuje nikoliv po normálních komunikacích. Takže ta obměna je v podstatě z velké části nutná. A to množství? To asi, no takhle, to je dané tabulkami výzbroje, prosím vás. Každý útvar má jasně daný počet lidí, zbraní a další techniky. No. To je dané jakýmisi tabulkami výzbroje. To je všude, kdekoliv na světě. Jako tankový pluk má tolik a tolik tanků, tolik a tolik jiných obrněných vozidel případně, tolik a tolik automobilů nákladních, tolik a tolik automobilů terénních, osobních, nějakých speciálů, tolik a tolik prostě kontejnerových vozidel, ať jsou to pojízdné dílny, ať jsou to pojízdné ambulance, já nevím, pekárny, kuchyně, spojaři. S tím se v podstatě nedá nic dělat, jako pokud chcete mít mobilní bojeschopnou armádu, tak ty tabulky jsou postavené na základě praxe a to je objektivní realita, protože tam ta armáda je takový malý stát ve státě, tam jsou prostě všichni od kuchařů až po spojaře, plus ta bojová technika a hlavně ta logistika, ta celá stojí na kolových vozidlech a zase na druhou stranu potřebujete i část teda těchto vozidel menších typů, protože nemůžete pro všechno jezdit s Tatrou, jestliže pojedete třeba pro poštu. Kromě toho jsou samozřejmě v armádě i normální civilní vozidla, které mají útvarů velitele plus nějaké služby, které fungují převážně po normálních komunikacích. Jak říkám, je to dané tabulkami počtu, které jsou stanoveny. A jestliže těch 1200 vozidel tam je, no tak těch 1200 vozidel tam je i teď. Jo, takže se jedná, řekněme, o obměnu kus za kus. Ano, asi ano. Ale já říkám, já nejsem odborník vojenský, tak jsem se ptal. Druhá věc. To je spíš logistika, ale říkám, to platilo kdysi, to platí stále. Tam může dojít k nějaké změně, nehledě na to, že ta dodávka se určitě nebude dělat za rok, ono se to potáhne. Další, co mě zajímalo, pane Kollere, já jsem nedávno viděl na YouTube takové video, kde bylo srovnání v terénu, těžkém terénu V3Sky, dalších těch vojenských aut a vyšla z toho
nejlépe ta vecieska s jednou jedinou výjimkou, a to je ten ruský pásový vezjechod, tomu říkali, jo. Tak ten toho vyjel víc, ale to už je takový pásový, ale kolový vozidlo. Proč se nemodernizovala toto auto, když bylo do terénu, řekl bych, skoro nejlepší, co jsme tady měli? No tak řekněme si, co je Praga V3S. Praga V3S je podvozek amerického GMC a do toho je strčený polomotor Statry 111. Technicky. Problém Pragy V3S je ve dvou věcech. V podstatě v malé rychlosti a v otřesných, řekněme, pracovních podmínkách řidiče. Kromě té malé rychlosti je tam samozřejmě ještě navíc teda pořádná spotřeba. Co se týče podmínek na pracovišti řidiče a spolujezdce, kdo jel ve VSC, ví, že je tam prostě kravál, vedro a tak dále. To jsem jel. Takže to víte sám, to prostě auto, ve kterém si, když budete jezdit dlouhodobě, tak si ničíte zdraví. Na komunikaci je ta VSka pomalá. Prostě je pomalá, protože je to vozidlo, které je původně určeno do terénu, zpřevodování je takové, jaké je. Mimochodem, modernizace VSky teda byla provedena a dokonce modernizované VSky u armády ještě slouží. Nějaké, většinou jsou to nějaké skříňové speciály u radiotechniků a podobně. Takže ona ta modernizace proběhla, ale aby se vyměnil vyloženě motor, vyměnila se převodovka, no víte, to je nové auto. To nemá zase hlavu a patu, nehledě na to, že Pragovka už dávno, dávno nic nevyrábí, ona už vlastně přestala existovat, či zkrachovala. Ano. Kdo by to dělal a jak, jo? Co by se tam dávalo za motory, ty by se museli kupovat stejně někde v cizině, protože u nás už se motory tohoto typu v podstatě pro střední nákladňáky nevyrábí. Dneska se vyrábí motory Tatra, které jsou malinko větší a vlastně ty VSky byly nahrazeny menšími verzemi Tatry, což je Tatra T810. Takže tam je skutečně obrovský problém, jak říkám, vozidlo je koncepčně pochází z druhé světové války, je pomalé, hlučné, má vysokou spotřebu a podmínky jako pracoviště v kabině pro toho řidiče, to už opravdu to nejde, no, ta ergonomie zoufala. Jinak nepopírám, že VSK je vozidlo s nejlepší průchodivostí v terénu široko daleko. Kdysi, když jsem byl na Ještědu, tak jsem se tam na tom vysílači s někým bavil a vykládal mi, že jediné auto, které dokázalo vjet, když se stavila ta věž na Ještědu nahoru, tak byla Praga V3S. Já tam viděl, natočili o tom Pragováci tehdy film, je na YouTube a já jsem ho viděl a opravdu tam ta vejcaska vyjela. Jo. No, takže to jsem viděl taky. Já jsem v tom jel, takže vím, že tam v tom jsou strašné podmínky, ale uvidíme teda, jaké auta se budou místo toho dělat, protože Tatry jsou podle mého názoru velice velké, těžké. Nejsou. Tatra 810 to je v podstatě vozidlo přibližně na úrovni velikosti a nosnosti Pragy V3S. Aha, tak to já už ani nevím, jak vypadá. Ty nejmenší verze. No, ono to vypadá tatrovácky, ale v podstatě má to určitý díl z Renaulta, určitý díl vlastně z československého vývoje na začátku 90. let. Ona vlastně Tatra odkoupila víceméně do určité míry udělanou už hotovou konstrukci, akorát ji doladila. Teď se dostaneme do jiného ranku, ale zase ve vaší odbornosti. Nedávno jsem, pane Kollere, četl, že americký Biden požadoval na Rusech, aby drze, což si dovolili drze, tam bylo napsáno, umístit svá vojska těsně za své hranice, třeba v oblasti Kaliningradu, ale i jinde, a požadoval, aby se stáhli o 150 kilometrů dál. Kam půjde až drzost těch amerických jestřábů z Pentagonu? Oni se jich teda Šojgu se jim vysmál, že jo, ale co si pod tím máme představit? Oni si myslí, ty Američané, že ty Rusové jsou blbí?
Já nevím, to je stále stejná komedie, to je stejné, jako když Albrightová vykřikovala, že by se mělo rozdělovat ruské nerostné bohatství po světě, přitom ona sama se pakuje v Kosovu, že? A že by Američani se podělili o nerostné bohatství na Aljašce, to jí samozřejmě nenapadne. Víte, to jsou takové žvásty, komedie určené pro média, aby se ukazovalo, jak to Rusko je zlé, agresivní, že si dovolí na svém území mít svoje vojáky. A blízko hranic, že jo? Když to je dělané přesně pro ty pitomce v těch duhových tričkách, kteří nepřemýšlejí, protože se to ještě ani nenaučili a možná se to do smrti nenaučí, aby se jim vysvětlovala, že to Rusko je agresivní a nakonec se jim natáhnou uniformu a pošlou, ať se tam někde povraždí. No, další otázce, jste zase mě přivedl k otázce. Diskutovalo se tady o tom, protože některé politické strany mají v programu znova zavedení povinné vojenské služby, i když ne dvouleté, ale menší. Jak se vidíváte na to, aby povinně ti mladí kluci chodili, dejme tomu, na 4 měsíce, 6 měsíců na vojenský výcvik? Bylo by to pro jejich dobro, abychom teda měli s kým se eventuálně bránit, jestli tady bude vůbec politická vůle se bránit eventuálně, že? No, je to hezká teorie, ale to jsme si neměli zrušit základní službu, protože no, proto nejsou vůbec žádné podmínky, ale vůbec žádné. My nemáme zaprvé udělaný ani propagandistický a morální základ k něčemu takovému. Teď si představte ty šašky v duhových trikách, že by měly jít na vojnu. No právě. Tím můžeme začít. Otázka povinnosti, otázka disciplíny. To se úplně rozvrátilo v této zemi. Zákonnost. Před chvílí jsme se o tom bavili. Jak chcete dělat vojenskou službu bez povinnosti, disciplíny, zákonnosti, odpovědnosti? Stát se naprosto zhroutil. Takže na něco takového můžeme zapomenout za prvé z tohoto hlediska, za druhé je to samozřejmě materiální zabezpečení. Za prvé, kdo to zaplatí, to je první věc. Za druhé, kdo to vyrobí, kde vemete ty uniformy, nebo teda maskáče, řekněme, boty, výstroj, zbraně, ubytování, tak, když nemáme ani kasárna, logistiku a tak dále a tak dále. Teď ono to není, kde dělat, v čem dělat, jak dělat, za co dělat, takže tady to je krásná chiméra, to je krásné řečnění o ničem, které nemá bohužel reálný podklad, pokud bychom chtěli dělat něco takového. Tak se budeme muset v první řadě začít řešit právní otázky. Kdo tam půjde, kdo tam nepůjde. Začne to tím, že každý se z toho bude chtít ulít, protože mu bude utíkat čas, aby se někde chytil v práci. Teď se budou ozývat feministky, že tam mají samozřejmě i všechny holky. To bude krása. Jo, to bohužel nejsme v Izraeli nebo ve Švýcarsku. Tady jsme hodně zaspali a díky politickým komediím jsme to dopracovali tak daleko, že jsme si nabourali obrany schopnost země a zlikvidovali jsme si celou jednu mladou generaci z hlediska schopnosti bránit stát. No ono je to samozřejmě účelové, protože armáda je jedním ze symbolů státu a chce zrušit státy a armády, tak je třeba zrušit jejich symboly. Víte, ono to všechno bylo, muselo být sakra plánované, protože ono od samého začátku, po našem vstupu do Evropské unie, tak ona se dřív teda tvářila jako hodná teta, ale už tehdy museli mít naplánovaný, že nás sežerou a jako státy suverení, což se teďka paní Lejnová to chce udělat, už to tam prohlásila. Ale pane Kollere, nemyslí se si stejně jako já, že to bylo nejdřív se zruší armáda, aby se stát nemohl zbránit. Pak se zruší zemědělství, aby se národ neměl z čeho najíst. Zruší se průmysl, aby se nic nemohlo vyrobit a udělá se z toho státu v podstatě jenom kolonie. To byl ten plán a ono se jim to povedlo. Nemyslíte to taky tak? Ano, přesně tak, já to přece píšu dávno, možná jsem použil výraz kolonie dřív než kolegyně, Ježíš, jak se jmenuje, od komunistů, Konečná. Ekonomka, ale ne ekonomka, blondýna. Šichtářová. Ale ne, to není u komunistů.
Švihlíková. A ona je komunista? No jasně. To nevím. Ilona Švihlíková? No jistě. To já jsem nevěděl. Vidíte, díky za informaci. To je možná nejlepší ekonomická odbornice nebo jedna z nejlepších ekonomů vůbec v republice. Já vím. A ta přece napsala knihu, že jak jsme se stali kolonií. A nejsem si jistý, jestli jsem nakonec ten výraz nepoužil dřív, ale nechci se tady zbytečně vytahovat, ale já to píšu už léta. Já vím. Nakonec já jsem to prohlásil někdy v roce 1993, už před svými známými, to jsme měli takovou opileckou sedánku v západních Čechách. Tehdy jsem ještě pil. I když ne tak moc. A tehdy jsem prohlásil, že to dotáhneme na úroveň amerických kolonií USA. Všichni mi nadávali. A je to tady. Je to tady. Akorát, že nejsme kolonie USA, ale kolonie Německa. Německa. Další, pane Kolere, já jsem četl nedávno takovou stať od nějakého amerického odborníka někde na nějakém alternativním serveru, který říkal, že v současné době, ale já se obával, že strašil, je tady nebezpečí vypuknutí jaderné války ještě větší než v roce 1962 a 3 v době karibské krize. Jak to vidíte vy? To já píšu taky dlouhodobě, že hrozba jaderné války v Evropě neustále roste, protože dneska jsem posílal zrovna článek na Parlamentní listy a opak upravím, aby nebyl stejný a pošlu na Novou republiku. Tam jsem dělal rozbor poměrně kompletní. A nám? Cože? A nám ho pošlete taky. Jistě. A poměrně kompletní, co se týče poměru sil Ruska, Evropské unie, Spojených států, případně NATO. No a já říkám stále to samé. Rusko se nemůže ubránit proti takové převaze jinak než s použitím jaderných zbraní. Ano. A tady je důležitý faktor jeden, že se tady buduje evropská armáda, která má vlastně pod německými prapory revanše vést tažení proti Rusku, protože Američané chtějí bojovat především proti Číně, která rychle posiluje. Výsledek bude určitě zajímavý, ale obávám se, že většina Evropanů se ho nedožije. No, já jenom doufám, že se toho nedožiju já, aby tohle to vypuklo. Protože to musí být, to bude hrozný, ale na druhou stranu jsou tam zase názory, a to je moje další otázka, že to je jenom takové harašení, ale že obě strany jsou si až moc dobře vědomy, že je z americké strany naprostý nesmysl počítat s nějakou jadernou, omezenou jadernou válkou, a z ruské strany, že je naprosto jasné, že by použila ty nejtěžší balistické rakety s těmi jadernými hlavicemi, které by zamířila na kontinent americký, aby ty Američani tady taky poznali, co začne toho loket. Tak nemyslíte si, že obě ty strany přece mají zdravý rozum a chtějí zachovat planetu, když by to byl konec světa? Já si nejsem vůbec jistý, jestli mají zdravý rozum, když vidím Prague Pride a pedofily. Tím bych začal. Toto přece není náš domácí produkt. To tady importují lidé typu Soroše, Albrightové, jejich sluhů typu Merklové, Lejnové, Macrona a podobně. Jako tyto lidé přece žádný zdravý rozum nemají. Těm je to jedno. Podle mého názoru jim jde naopak o to, aby snížili počet obyvatel světa, protože planeta je přetížená všeobecně. No a nejlépe je zbavit se bělochů v Evropě, kteří se dlouholetým vývojem dopracovali k demokracii a občanským právům, zatímco oni potřebují tupé otroky, a na to jim přesně vyhovuje islám. Ano, přesně tak. Já znovu říkám, bylo to všechno přesně také naplánované. Ale abychom se dostali na zase zpátky. Další moje otázka, a zase to bude o armádě. Já jsem někde četl, a teďka, jestli budu, já nebudu používat čísla, protože jsem to četl zběžně, ale že česká armáda musí zákonitě omezit počty vysokých důstojníků a generálů, protože patříme v Evropě na 1000 vojáků k předním státu s nejvyšším počtem vysokých důstojníků, tedy plukovníků, generálů a majorů na 1000 vojáků.
Jak to vidíte vy, stav naší armády? Já jsem na toto četl kdysi docela dobrý vtip, jak by vypadala osádka bojového vozidla pěchoty. Ano. A když se vzal jako základ poměr počtu důstojníků, praporčíků a vojáků, tak jediný tedy člověk, který měl nižší hodnost než praporčík, byl ředitel, velitel vozidla, byl řidič vozidla, zatímco velitel vozidla byl plukovník. No, ano. Jo, takže skutečně ten přebytek asi existuje, to ale není nic nového, o tom se akorát nemluvilo. Jenomže teď konečně někomu došlo, že samozřejmě je to platově neuvěřitelně náročné, jestliže tedy plukovníci berou 70 tisíc měsíčně. Tak to té pokladně dává zabrat a kromě toho ti štábní plukovníci samozřejmě mají velmi nejistou bojeschopnost, protože už mají svůj věk, ne že by třeba neměli jako znalosti, to chraň Bůh, ale ten přebytek tady skutečně je zvláštní, že to konečně vylezlo tedy na světlo boží, jak se říká. No ale oni to chtějí řešit tím, že postupně budou odcházet do důchodu a ty pozice se tím pádem už nebudou obsazovat a rušit, takže ono vlastně se nic neděje. Oni tam dokonce napsali, tam mluvčí, nebo to, ten z toho ministerstva obrany, že se nemusí důstojníci obávat právě, že budou z těch rušených funkcí přeřazování někam jinam, a to až do, jak se to řekl, klasického odchodu do důchodu. Na druhou stranu se tam plakala ta paní, že se jim hlásí málo nových adeptů do české profesionální expediční armády, že je potřeba tam zvýšit aspoň o 5 000 vojáky, obyčejné vojáky. No tak to je logické, že jo, protože to voják a poddůstojník, to je základ, plus praporčík. Tam je totiž další problém v tom, že jestliže máme armádu našpikovanou vyššími důstojníky, to znamená od majora po plukovníka, s plukovníkem uprostřed, no tak se samozřejmě omezuje možnost postupu těch mladších a nižších šarží. A to je obrovský problém, protože to je stejné jako v celé republice, se výrazně omezila sociální mobilita. A to vytváří velké napětí. Ale ona ta sociální mobilita, jak říkáte, tak ona dostane během času další a další rány, a to je s dalším výmyslem Evropské unie, a to je omezení mobility vůbec obyvatelstva Evropy. Mám na mysli tím, že se chtějí zrušit ty nejdřív naftové, potom benzínové motory a všechno přejít na ty neskutečně drahé elektromobily, které podle mého názoru jsou jenom proto, aby si je nemohli lidi dovolit. Takže ta mobilita národa se ještě zhorší tím, jak budou lidi dojíždět do práce třeba. No, oni dojíždět patrně nebudou a na tom to přesně celé skončí, protože si musíme uvědomit, že se rozpadl předlistopadový poměrně funkční systém hromadné dopravy, který spojoval města a vesnice. Ano. Jo, já když jedu na chalupu, tak prostě musím mít auto. Ano. Protože tam je naprosto stupidním způsobem vyřešená hromadná doprava vlakem, ještě horší autobusem, tu každý jezdí asi tak dvakrát za den, ještě s přestupama, po pár kilometrech. Jo, a na vesnici většinou už nic nekoupíte, protože byly zrušeny prodejny, kdysi jednoty, že? Ano. Lidé z vesnic už z velké části pracují v průmyslu místo v zemědělství. Takže to, jako jestli toto chtějí zavést, tak možná, že to můžou zavést někde v Německu nebo ve Švédsku, jestli si tam tedy udrží ty několikanásobné platy, aby mohli něco takového zaplatit. Na druhou stranu jsem zrovna četl, že v menších německých městech se dá v přepočtu naše peníze pořídit byt za 1,5 milionu. Kvalitní byt, což u nás se určitě pořídit nedá. Ano. Že jsou tam za stejné peníze kvalitnější potraviny, případně levnější, což taky ukazuje cosi. Ale nicméně tady to ekologistické, říkám ne ekologické, já ekologii fandím jako ochraně zvířat a podobně, ale tady to blbnutí, kterým oni tvrdí, že vyřeší oteplování,
to je prostě stupidita bláznivá Greta a spol, kde pubertáci, kteří o věci vůbec nic nevědí, nám chtějí říkat, co se má dělat a vůbec si neuvědomují, kolik to bude stát. Dobře. Řekněme, že tady ty exhaláty máme, nebo ty exhalace. Ale problém je v tom, že všude jinde je mají větší. A i kdyby se to podařilo v celém Německu, nebo v celé Evropě, tak v Německu to prý bude 0,2% světového problému a v Evropě asi 2% vyřešení. Takže celé to šílenství povede pouze k tomu, že Evropa se stane čím dál méně konkurenceschopnou ve vztahu ke Spojeným státům a k Číně a k Rusku. Ano, a o to asi jde. Je to docela možné, já bych se tomu nedivil, ale každopádně to elektromobilové šílenství, já jsem toho názoru samozřejmě, že elektromobil je prima, ale jako jestliže stojí 750 000, tak prima není, protože prostě na něj lidi nemají. Na to můžou mít Němci, ale určitě na něj nebudou mít ani Portugalci třeba, nebo Italové. Ale oni už ani Francouzi. Už ani Francouzi, tak jako nejlepší na celé té věci je, že Němci se vytahují, jako mají úžasný podíl zelené energie, ale už se nevytahují tím, že nakupují obrovská kvanta energie z jaderných elektráren ve Francii a z uhelných elektráren v Polsku, které nám zasmraďují mimochodem Ostravsku. A od nás? Od nás moc ne, tady už jsme se bohužel dostali tak daleko s naším úžasným vedením za 30 let, že my dokonce nakupujeme snad víc energie, než prodáváme. To jsem byl docela zděšen, když jsem tak se to já jsem taky zděšen, protože já jsem byl přesvědčen o tom... U nás se neřeší problém 30 let a přitom nám neustále roste spotřeba elektřiny. Přestože lidi si teda nakupují žárovku za 100 místo za 3 koruny, přestože se nakupují, řekněme, ledničky, které mají nižší spotřebu, pračky a tak dále. Přestože tady platíme 100 miliard za solární šílenství. A podívejme, jaký je výsledek. Vemte si, kolik jsme v naší zemi narvali do solární zlodějiny, do větrníkové zlodějiny, do řepkové zlodějiny. Ano, ano. A nesnížilo nám to teplotu ani o setinu stupně. Celé je to prostě podvod. To je prostě klimatický vývoj, který se periodicky opakuje. Já jsem někde četl nedávno, že vědci zjistili, že na jižním pólu kdysi rostly palmy. Ano, a jsou tam zásoby uhlí, to znamená, že tam museli kdysi růst stromy, to je jasné, a že jsou tak, tam i kosti dinosaurů. A určitě tam to nebylo dáno tím, že to přehnali nějací dinosauři, že se proháněli v autech. Ano, je to tak. No, to je vůbec šílenství, ale já jsem četl článek jakéhosi klimatologa, velice krásný článek, který tam vědecky zdůvodňoval, že tohleto klimatologické šílenství je jenom obrovský kšeft, ano. Protože lidi na tom zvědání teda toho, těch plynů skleníkových, jak oni říkají, takže se na tom podílejí strašně málo, ale že to záleží především na různých faktorech a dokonce tam jsou nějaké vzorky, které vypočítávali nějaký Srb, to tak, nebo Chorvat, nebo já nevím, kdo to tam dělal. A opravdu je to daný tím, že se kolísá teplota, jsou tam teplejší období, chladnější období a naposledy jsme tady měli malou dobu ledovou, někdy kolem 13. 14. století, okolo 17. století skončila, začalo se oteplovat. No a teďka to je na vrcholu a začíná zase se bude chlazovat. Takže tohleto ekologické klimatologické šílenství, včetně celé ty Gretenky, tak je to jenom na oblbování lidí. Nemyslíte si, pane Kolere, že bychom konečně už měli začít říkat pravdu? To je zlodějina. Já bych připomněl zeleného bursíka, který si přestože je multimilionář a pronajímá jeden ze svých domů v Praze nejmenované ambasádě, tak ještě má dobře placené koryto ve státním úřadu. Tak tento zbohatlík tady prosazuje samozřejmě urychlený přechod na elektromobily. No ale to není jenom o tom.
On už teda chce samozřejmě stíhat lidi, kteří budou mít auta se spalovacími motory a přecházet na elektromobil. Ale víte, co je zajímavé? Že celá tato bursíkovina je zaměřena proti osobním autům. To znamená přesně proti obyvatelům. A když se na to podíváte, tak část osobních aut se nehne celý týden. Někdy jedou s nimi lidi na víkend. Ano. Část používají lidi na cestu do práce a z práce nebo vození dětí do školy ze školy. To jsou jednotky, maximálně desítky kilometrů za den. Za to kamiony nám tady smrdí o 106, ale proti těm bursík nehne ani prst. A nikdo. Tak, a jsme u toho. Takže ať si tu svoji ekologii začnou tím, že začnou prohánět ty největší znečišťovatele, a to je kamionová doprava na silnicích. My tady máme, pane Kolere, nějaký předpis, že by neměli od pátku do neděle v určitých hodinách kamiony jezdit po silnici. Aha. A teď si představte, když jsem jel ze Příčov, když jsme se ženou jeli z Příčov, tak jsme jeli po tom okruhu a na té, než se odbočí na Karlovarskou dálnici, tak tam fronta a z druhé strany tam nic nejezdilo. 4 hodiny to tam stálo. My jsme měli štěstí, že z toho našeho směru jsme se po krajnici dostali k té odbočce. Kamion na štort silnice. A víte, kdo stál nejvíc aut, kdo tam byl nejvíc v té frontě? Jeden kamion za druhým. A když jsem se na to koukal, že jeli pomalu, tak to většinou nebyly české kamiony. Byly to Maďaři. My jsme, pardon, že vám skáču do řeči, my jsme totiž zcela záměrně nejlevnější z hlediska kamionového tranzitu. Tady se platí nejméně, v Rakousku se platí víc, v Německu se platí víc. Proto i Poláci nejezdí po německých dálnicích, ale po našich do Polska z Německa. Jo, což je typické a ukázkové, o Turcích a podobně ani nemluvě. No a doplnil bych, že samozřejmě největší kšeft z toho nemá naše republika, ale rakouská firma Kapsch. Ano, největší z toho má Kapsch. Mimochodem, Kapsch se teďka chce soudit proto, že jim nevyhráli tender. Nevím, jak to dopadne. Každopádně ty brány byly nesmysl a teďka, když by se přecházelo... Brány to jsou od prvopočátku, je to zlodějina, protože od prvopočátku se jasně uvádělo, proč by se ty brány neměly stavět, protože jsou zastaralé. A proč by se měl používat satelitní systém, který se používá v podstatě téměř po celém světě. My tady máme prostě dinosaury od Kapsche, přičemž Kapsch za to dostává víc než naše republika. No, ono se tvrdí, že tehdejší ministr dopravy z KDU ČSL, já teď nevím, jak se jmenoval. Jak jinak? Takže to prosadil, protože to bylo pro něj velice výhodné. No samozřejmě, a nejenom pro něj. Že? Já si myslím, že nejenom pro něj. No. Takže to je právě, člověk si úplně připadám si jak u blbejk tady v tomhle státě. No, ono navíc to umožňuje samozřejmě těm řidičům objíždět ty brány po okreskách, kde dělají problémy ostatním řidičům, že tam nepatří. Kdyby byla satelitní sledování, no tak tím, že sjedou na okresku, si nepomůžou. Ale tam ještě druhá věc. Oni nesmějí jezdit v určitých hodinách po našich silnicích, ty kamiony, ale protože je nikdo nepokutuje, tak tady jezdí. Za prvé, a za druhé. Většina, nebo aspoň část těch, co jezdí, mají všelijaké výjimky. Výjimky, ano, to je další věc. V Německu výjimky nejsou. Tam prostě kamiony sedí na zadku, ani se nehnou. Je to tak. A na druhou stranu jsem se dočetl, a to vím od bývalého šéfa dopravní policie z Českého kraje, Standy Humla, že my máme jenom 2 vážící jednotky pro kamiony v republice, ty kamionáci to vědí, a tak jezdí neskutečně přetížený, protože oni na tom vydělávají, samozřejmě ušetří za naftu, jedou dvakrát, jedou jenom jednou třeba, nebo jednou a půlkrát. A ničej tím naše silnice. Řekněte mi, prosím vás, proč ty naše úřady si na tuhle tu dopravu konečně nedají nebo se na to nepodívají a neudělají tady pořádek, když to chce jenom... Ale to jsme u toho bursíka.
proč Bursík neútočí na to, na největšího znečišťovatele? Ale proč nekoná ministr obrany, dopravy? Skorumpovaní politici. Skorumpovaní, ano. Ne, neberme si žádné servítky, protože nakoupit váhy a začít jim sekat pokuty, žádný problém. Právě. Ale to je prostě korupce, takže se přehlíží cokoliv, přetížené kamiony, havárie kamionů, zasviněné ovzduší, přitom tady blbnou někde s Grétou, proč neblbnou u dálnice a nepočítají kamiony, kašpaři. Ano, dokonce tady byl soud, že jak byl tenkrát ten průser, který stál na dálnici D1, který stál Daniela Ťoka, nebo Dana Ťoka křeslo, tak se šešil soud, jestli ty kamionáci to zatarasili úmyslně, nebo jestli to bylo náhoda, že se postavili do tří pruhů všech, aby to nebo nikdo projezd na odbočku. A zjistilo se, že prej to nikdo neudělal schválně, když já jsem četl, že to ty kamionáci dělají schválně. Takže to je všechno. To je dané zase tím, že neplatí zákony, žijeme v Evropské unii, což je nezákonný chlívek, řekněme si to na rovinu, jsme v pozici kolonie, ano. Každý si vyskakuje. To jsme stálo jedno a to samého, prostě přehlídka korupce úředníků, korupce politiků, politické korupce směrem do Bruselu. Vždyť by stačilo jaké pak mýtné brány. 1000 euro na výjezdu, 1000 euro na výjezdu. Přesně tak. Velice jednoduché. Jenomže to by museli být na těch hranicích nějací naši pohraničníci. Ale ty by tam být mohli, to by nebyl žádný problém. Dá tam závoru, prostě vysolíš, nevysolíš, táhni zpátky. No to bychom ale, pane Kolere, to bychom porušili Schengen, to by nám sem nemohli ale naši... Nějaký Schengen s tím nemá vůbec nic společného. Financování dopravy, to nemá s Schengenem nic společného. No, kdyby jsme to tam je finanční záležitost. Schengen je bezpečnostní záležitost. A volný pohyb, a tady by nebyl volný pohyb. Jak to, že není volný pohyb? Když vám spadne na křižovatce červená, tak to je omezení Schengenu? Na jednu stranu se to dá taky takhle vzít. Ano. Já bych s tím souhlasil všema deseti, protože podívejte se, zase řvou, že se bude zdražovat dálniční známka, aby bylo na opravy, ale tyhle ti kamionáci... Přesně, ty cizí kamiony, přesně říkám, tak. 1000 euro na vjezdu, 1000 euro na výjezdu. A jestli se ti to nelíbí, tak tady nejezdí. Ještě, jeď si přes Rakousko, přesně tam ti nastalej 2000. A co říkáte na to, že v Rakousku, teď když jezdili hodně Němci a vůbec tam na jich, tak oni, aby si nezasvinili autama vesnice, tak pod velickými pokutama zakázali, když byly tam kolony na těch dálnicích, zakázali zjíždět osobním autům z dálnice na okresky, aby to nemohli objíždět ty dálnice těma okreskama, aby nezaspali ty malá města okresní. A nic se neděje. Všichni to jsme zase u těch kamionů, který u nás objíždějí ty předražené brány u Kapše po okreskách. A nikomu to nevadí. Nikomu to nevadí, je to tak. Je to zkrátka tady... Prostě státní správa vedená s korumpovanými politiky nestojí za nic. A teď mi, pane kolere, řekněte jednu věc. Jak je možné, že naši voliči tvrdošíně neustále volí Andreje Babiše a to takže velmi? Já to nechápu. Já to chápu, protože tady došlo za 30 let k totálním ožebračení a oblbnutí většiny národa, takže oni jsou schopni mu líbat holý zadek, když jim přidá pár stovek a vůbec nevidí to, že jim mezi tím vzrostly ceny o víc, než dostali. Ano, je to tak. Jo. Nehledě na to, že Babiš je ve srovnání s těmi, co jsou proti němu, stále o několik procent lepší a je lepší komediant. My jsme se dostali pod vládou euromarxistů za 30 let do situace, kterou vidíme i jinde, to je na Slovensku třeba, že zvolili Čaputovou, co je Čaputová. U nás Zeman prezentuje jaksi práci svého mozku. Co prezentuje Čaputová? Práci kadeřníka, krejčího a vizážisty. A hlavně prezentuje Sorosovi peníze. No tak to samozřejmě, ale Čaputová nic nikde jako z vlastní hlavy nevyprodukovala. Ne, a taky nevyprodukuje.
Jistě, ta skutečně prezentuje akorát kadeřníka, vizážistu a krejčího. To je tak všechno. Jo, ale to jsme přesně u toho, že nám tady euromarxisti serešovského typu se svými sluhy v Bruselu a v Berlíně vytvořili situaci, že si můžeme vybrat mezi horším a ještě horším. Dobří kandidáti už prakticky nejsou. Teď se podívejte, až skončí Zeman. Ta nabídka. No, já vám, pane, Kolere, že bych, já bych jeden typ viděl na dobrého prezidenta. Co byste řekl generálovi Hynku Blaškovi? Neprojde. Já taky mám obavy, ale kdyby národ ho chtěl a volil, a kdyby se tam, kdyby se jedná o to, jestli by vůbec se mohl dostat do té kandidatury. To není možné ze dvou důvodů. Za prvé, proti němu bude šílená propaganda, ale ta byla i proti Zemanovi. Ale Blaško nemá potenciál, aby dokázal v médiích verbálně se prosadit jako Zeman. Zeman je skutečně star, řekněme to na rovinu. Zeman je kombinace obrovského rozhledu, ano, analytického myšlení a projevu na úrovni starořímského senátora. Tady v podstatě není konkurence. To je pravda. Ale když vezmete ty jeho protivníci, a když vezmete ty kandidáty, které budou stavěni proti tomu na ten post, tak vy tam vidíte někoho takového, jako byl Zeman, já tam nevidím nikoho. Samozřejmě, že ne, protože Zeman byl jediný, kdo byl aspoň trochu vlastenecký. Ano, proto bez ohledu na svoje nedostatky, proto taky je všechny převýšil. Jako pokud tam budou Fischer nebo Pavel, tak už to bude ostuda, ale my už nebudeme mít v nabídce dobrého kandidáta, který by dokázal tyto sciziny podporované slouhy překonat. Já jsem se zase doslechl názor. Podle mého názoru by bylo ideální řešení, kdyby národ volby ignoroval. Ale ono by to nepomohlo, protože kdyby tam... Pomohlo, protože když bude zvolen 5%, tak to bude katastrofa politická. Já vím, bude to... Kdokoliv může říct, že se může sebrat a táhnout. Ale pane Kolere, vy si myslíte, že tadyhle ty nabobové by si z toho něco dělali? Podívejte se na senátory. Samozřejmě nic dělat nebudou, ale mají velmi slabou základnu. No to mají, ale ono jim to bude jedno. Mně je úplně jedno, jestli jim je to jedno. Ale z právního i politického hlediska budou stát na vodě. Víte, můj dotaz poslední před tím. Proč není, jako třeba u referenda, kvórum povinné u voleb? A řekne se, když tady nebude minimálně 40%, teď si vymýšlím, procent lidí u voleb, tak budou neplatné. No, to je jednoduché, protože všichni ti politici si myslí, že budou zvoleni a jsou tam zavedené kliky a pro ně je pohodlnější samozřejmě, ať jsou zvoleni jakýmkoliv počtem hlasů. Proto to kvórum nikdy nepostaví. Ne, nepostaví, protože ono by tam v podstatě, kdyby ty lidi nešli k volbám, bojkotovali to, no, tak by tam byli ty staří, kteří tam byli a ty by dělali všechno pro to, aby ti lidi nešli k volbám. Ale říkám, kdyby poklesla volební účast na nějakých 5%, tak by to byla katastrofa. To se nikdy nestalo. To no, se nestalo se to... ani z hlediska voleb do EU. Ne. Teď se podívejte, že účast na volbách je většinou v téhle republice mezi nějakými 40 a 60%. Ano. To je poměrně hodně. Ano, a teďka bylo... Jak leckde na západě, kterému se klaníme neustále. Teďka bylo u evropských voleb po 10% víc, přes 28%, takže... No vidíte, to jsme skoro u 30 a evropské volby prostě lidi ignorují celkem oprávněně, protože evropský parlament je v zásadě k ničemu, že jo. Je sice prýma, že tam prošli dva vlastenečtí kandidáti, ale ti je nepustí ani do médií. Ani nebo, přesně tak. Pane Kolere, dáme si teď 4 hodinky přestávku, já pustím nějakou muziku a po 4 hodince se zase vrátíme a budeme si povídat dál. A vážení přátelé, vy můžete psát SMSky, samozřejmě, to už děláte, dotazy nebo připomínkami. A o 4:09 i volat na telefonní číslo 731 720 756. Telefon bude ve 8:45 zapnutý. Takže já se s vámi na 4 hodinku, pane Kolere, loučím a pustím nějakou dobrou muziku. Máme po přestávce
a já tuhle nádhernou písničku Evy Olmerové pustím na závěr našeho pořadu. Teď volám pana Martina Kollera, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou, dobrý večer, pane Kollere. Máme tady sice hodně otázek, ale já si neodpustím ještě jednu od nás ze studia. Mě by zajímal váš názor na domobranu. Jak vy se díváte na snahy českých vojáků, bývalých a lidí zajímající se o toto téma na vytvoření? Máme tady už dvě organizace domobrany. Národní domobranu a zemskou domobranu. V jedné stojí v čele Marek Obrtel a v druhé stojí jako náčelník štábu pan Aleš Přichystal. Tak jak vy se díváte na domobranu? Já se na ní nedívám nijak. Já jsem toho názoru, že takovéto organizace by měly být podřízeny státu. Co se týče národní domobrany, no, tak tam je známé, že byli ve vedení extrémisté typu pana knihovníka Krejči. Ano. S takovými lidmi nelze souhlasit v žádném případě a ten druhý spolek vůbec neznám. Já jsem viděl jediný dobrý spolek a to byli ČS vojáci v záloze za mír. Ano, to je Ivan Kratochvíl. Tak. Ale pane Kollere, oni se, pokud mám informace, Ivan je kamarád, takže ten je tady často i jako soukromně, tak oni se, a viděl jsem dopisy na MNO, snažili dostat československé vojáky v záloze za mír pod složky, jako dobrovolnické složky ministerstva obrany. Snažili se o to i domobranci ze zemské domobrany, ale oni to nejenom odmítají, ale oni třeba Biska to označuje za hrozbu České republiky, dokonce tyto spolky. To tak od Bisky nelze čekat nic dobrého. Za prvé je to přehlídka amatérů, arrogantních amatérů. A za druhé Biska dneska není Česká bezpečnostní služba, ale to jsou poskoci cizích zájmů. O této firmě je zbytečné se bavit. Jako pokud chceme posilovat obranu naší země, tak bychom měli tento spolek rozehnat. Právě to říkal, protože když člověk vidí, co vyprodukují, to by člověk zaplakal. Naprosto souhlasím a pravdu má pan prezident Zeman, když je nazval čučkaře. Se vyjádřil ještě slušně. Ano. Takže to je první věc. Druhá věc, podívejte se, nějaké spolky tohoto typu. Je to problém, protože tady se vždycky dostanou, pokud budou ozbrojeni, do nějakého konfliktu se zákonem. Já nejsem v zásadě proti, říkám v zásadě, ale musí tam být jasně specifikováno. Mělo by to být víceméně aspoň v souladu se zákonem a mělo by to mít jasná pravidla, neměli by tam být různí extremisté a podobně, protože ti nakonec odradí slušné lidi od podpory takovýchto formací. Těžko říct, říkám, já v žádné této formaci nejsem, vždycky jsem měl dobré slovo pro ČS vojáky za mír, protože to byli lidé, kteří měli jaksi odborný základ, kteří nebyli extremisté, a kteří podle mého názoru představovali, co se týče takovéto formace, přímo vzor. Nemám, co bych tomu dodal. Já si myslím, že ono to ani není potřeba, bylo to řečeno přesně. Takže teď se dostáváme k otázkám našich posluchačů. Pěkný podvečer, pánové. Prosím vás, pane Kollere, jak máme velkou armádu? Kolik asi je úředníků a kolik můžeme skutečně postavit vojáků do boje? Ptá se pan Bohumír Gruber z Brna. No, aktuálně je to asi 25 tisíc vojáků. Jak říkal tedy náš generál Hamba Pavel svého času, tak z nich je 6 tisíc bojeschopných, možná, že tisícovku můžeme třeba připočítat. Víc toho nebude, no. Takže těch úředníků je tam poměrně dost a to jsme přesně u těch 1250 asi 50 nadbytečných většinou vyšších důstojníků. No. To je dlouhodobý problém a tendence je navýšit armádu na 30 tisíc vojáků.
jde o to, nakolik se to podaří, jaká bude kvalita lidí, jak budou vyzbrojeni, jaké bude jejich zabezpečení z různých hledisek, protože sice je pravda, že vojáci mají relativně vysoké platy, aspoň tedy v důstojnických hodnostech, ale na druhé straně ty nižší šarže na tom nejsou nic moc, kromě toho je otázka, jaká je vůbec a jaká může být kvalita výcviku, protože tady se dostáváme do situace, pokud se budou nabírat velké počty vojáků, pokud se to podaří, tak samozřejmě poklesne dočasně vycvičenost. Jaké je logistické zabezpečení, nevím. To, co jsem já zažil ještě, když jsem pracoval na ministerstvu do roku 2013, no tak ta logistika byla nic moc. Technické zabezpečení bylo třeba dobré, ale byly problémy s uniformami. Já když jsem viděl, jakože jim dovezli na cvičení bagety v létě v 30-stupňovém vedru, tak jsem tehdy prohlásil, že by měli provianťáka zastřelit. Jo. Ale to je řada problémů. To jsme někde tam, jak jsme se bavili o tom znovu zavedení vojenské základní služby, já bych ho v současnosti přímo nedoporučil. Protože si musíme uvědomit, k čemu by to vedlo, jestliže nás někdo bude tlačit do jakési evropské armády pod vedením Německa, tak to skončí tím, že naše vojáky naženou, aby bojovali za německý revanš někde proti Rusku, a to opravdu podpořit nelze. Ano, ono se to tvrdí. Tak tady další dotaz. Zdravím, pane Kolere, jaká jsou v dnešní době kritéria pro přijetí do armády, co se týče národnosti, aby tam nebyl kdekdo, například migranti, ptá se posluchačka Ivana a dodává, že krávy na pasekách jim vadí, že znečišťují klima, ale kamiony jim nevadí. Přesně. Já chci zase svoje zemědělství, české jídlo a české krávy na pasekách, píše paní Ivana. Přesně. Takže, nemám, co bych dodal. Takže k tomu otázce první. No, co se týče národnostních kritérií, no tak musí to být občan České republiky. Tečka. Tečka, jasný. Tak teď máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane kapelé. Zde Pepek z Podolí. Zdravím. Zdravím váženého pana podpukovníka Kolera. Dneska už jsem léta civilista, děkuji. Jestli to nebude vadit, já bych zase trošku zabrousil otázkou do historie. Nevadí to? Ne, nevadí, povídejte. Nejsem vševěd, ani školní historik. Pane Kolere, nepodceňujte se, já už vás pozoruju další dobu, vy to máte velice hezky uspořádaný, to vám závidím. Takže dotaz by byl tento. Někdy v 50. letech byly na naše území ze západu vypouštěny takzvané balóny s letákama a údajně mělo dojít k nějaké nehodě s naší civilní leteckou linkou. Já bych se zeptal, jestli to je pravda a jestli o tom něco, pánové, víte víc. Já děkuji za velice hezký pořad. Doufám, že pan Koller bude častějším návštěvníkem v rodině Svobodného rádia a odcházím poslouchat počítači. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. No, balóny vypouštěny byly, to byly letákové akce, potom byly možná i nějaké destrukční akce, řekněme, že to mělo zapalovat úrodu a podobně. A co se havárie, tam snad nedošlo úplně k havárii civilního letadla, ale vím, že tam došlo k havárii nějakého vojenského dopraváku, snad Cíblu, pokud si vzpomínám. K něčemu určitě došlo při střetu s tím balónem, ale musím říct, že jako co se týče toho civilního letadla, tak jsem poměrně vedle, já se ani o civilní letectví moc nezajímám, takže pana posluchače bohužel nepotěším. Tak já teda nevím o tom vůbec nic, abych se vám přiznal. Já vím jenom o tom, že se tvrdilo, že nám těma balónama sem posílali bandelinku bramborovou a amerického brouka. Tak, taky o tom nic nevím. Takže další otáz. Dobrý večer, pánové. Pane Kolere, ráda vás slyším po delší době na Svobodném rádiu. Pánové, co říkáte tomu, že Herman, kterého lidé nechtěli ani v Senátu, se dostal do rady vlády?
Paní Šlerová nakonec uvolní víc peněz, než chtěla. Petříček a Hamáček se snaží pana Foldymu vymést ze strany, pokud se nebude ztrácet davu. A Čaputová může překvapit a dokázat to, co nešlo Kiskovi. Na pusu si pozor nedává při zahraničních cestách, píše paní Iva. Tak co na to říkáte? No tak Čaputovou jsem ohodnotil. Ano. Služka žvásty, kadeřník, vizážista, krejčí. Co tam ještě bylo, pro boha? Co říkáte, že Herman, kterého lidi nevolili, takže je v radě vlády? No, to je přesně ono, protože Herman je jeden z předních slouhů cizáků, no, tak se pro něj koryto vždycky najde, že jo? To je člověk, který není ve vládní straně, takže se ptám, co tam dělá, to je nakonec to samé Bursík, že jo? Ano, šéf ano. Strany zelených taky sedí u vládního koryta. To se člověk jenom žasne a tady je vidět přesně, jaký je ta politika podvod, protože teda slavný vlastenec a nezištný hrdina Babiš by samozřejmě měl takové ty typy kopnout do zadku. Ale jak vidíme, je ticho po pěšině. No samozřejmě, a to jsme přesně u toho, že to je všecko velká komedie a to ani nezdůrazňuji to, že údajně dokonce sám velký vodička vyznamenal Hermana jako dobrý den. Tak teď teprve můžete hovořit. Dobrý den. Dobrý den, pane Kapale. Chci pozdravit vás, tak teda vašeho pana kolegu Kolera. A mám dvě otázky. Jedna je na vás, protože jsem byl příčovek a hrozně se mě to líbilo. Tak se chci zeptat, kdy bude něco dalšího někde. Já jsem se dověděl, bych řekl, potajmo něco, že něco bude nějaký motorist 12. října, tak jsem se chtěl zeptat, jestli to je pravda a jestli tomu bude nějaký oznámení, prezentace a tak dále. Tak já odpovím na tu otázku a pak položíte, nejdřív poslouchejte tu odpověď a potom položíte otázku panu Kolerovi. Já jsem nebyl organizátorem příčov, takže nevím, jestli se něco takového bude dělat. 12. října bude motoristů na Velké Dobré, už páté setkání přátel a příznivců Svobodného rádia, kde bude docela velké množství našich hostů, kteří u nás vystupují. Takže tam má každý svobodný přístup, nikde se neprezentuje, nikde se nehlásí, nic se neplatí, zkrátka přijede se, pobíde se, poslechne se, popovídá se. Takže 12. října o 13 hodin motoristů na Velké Dobré. Ještě mám jednu doplňující otázku. Nepřemýšlíte o tom, že byste udělali něco, dejme tomu v prostředání kolem Jihlavy a tak dále, protože já jsem z Brna, mám třeba dokonce v Čeclavi kamarády a tak dále, a ona přece jenom Českou republiky je dost náročně finančně, taky časově, jo? Takže jestli nebyl by vhodný tady tohle... Ne, prosím vás, my musíme zabezpečit ozvučení, to musíme přivést ten den, musíme zabezpečit přenosy, protože tam bude zase přímý přenos televize Raptor a ty musíme přivést, takže to nejde, nemusí to být kousek od Prahy a tady na tom je volné parkoviště zadarmo, je to docela lehce najitelné, takže ne, je to na Velké Dobré tradičně, bude to tam jiný příště. Tak a teď ta otázka na pana Kolera. Na pana Kolera, no, protože mám tři kamarády, kteří byli na misích, a všichni jsou z armády. A já jsem se od nich dověděl, že aby armáda ušetřila, tak oni, protože podepisují kontrakt na 10 let, tak je po těch 10 letech vyhodí. To jsou kluci, kteří prošli Afganistanem, jeden byl v Kosovu, jeden byl v Mali. Jo, to znamená kluci, kteří mají teda bohatý zkušenosti, ale armáda se jich naprosto jednoznačně zbaví. A bere mladý nový kluky, protože přijeli. Co na to říká? Díky. Já tento problém znám, ten se řeší v armádě dlouhodobě, že se prostě neprodlužují zkušeným vojákům kontrakty, aby se ušetřilo, protože oni mají vyšší platy, tak místo nich se naberou nováčci, kteří samozřejmě mají ty platy nižší. To není nic nového, to se tam děje dlouhodobě. Prostě zbavují se zkušených lidí, aby je nemuseli platit. Tak tady je pes zakopán. Peníze. No ještě, jeden ze psů je tam zakopán, ano, no. Ale zase na jiné věci je peněz Alda, no. Přesně tak. Jako Courkov je slabé slovo.
Další dotaz. Zdravím, pánové, pan Koller musí do politiky. Ani náhodou. Neplánuje něco, moc mu fandím, co si myslí o střelbě v USA. Dle mne false flag jako na Zélandu. Chtějí odzbrojit obyvatele. Co myslíte, odevzdali by Češi kvéry? Moc fandím týmu Svobodného rádia, jeho posluchačům a všem vlastencům. Držte se, Petr z Prahy. No, co se týče té střelby ve Spojených státech, já se obávám, že minimálně jeden z těch střelců byl prostě cvok. To se stane, to je problém americký, totiž že tam dostane zbraní člověk, který to nemá, ale je v pořádku. Z tohoto hlediska je opravdu americká administrativa trochu problematická. U nás přeci jenom je lékařská prohlídka, psychotesty a to by mělo omezit možnost, aby dostal zbraň do ruky člověk, který je nějak přehnaně agresivní a nemá to v hlavě v pořádku. Takže to možná ani není nějaký takový, řekněme, false flag, i když samozřejmě to vyloučit nelze, ale jak říkám, na mě jeden ten člověk dělal vyloženě dojem takového psychicky nestabilního jedince a chyba je, že se k němu ta zbraň dostala. Co se týče, jestli Češi odevzdají zbraně, no já to vidím asi tak, že Češi se rozdělí na skupinu těch ovcí, co sklonějí hlavy a ty zbraně odevzdají a skupinu těch, který je neodevzdají. To je úplně jednoduché. K tomu není co dodat. Ti, co je odevzdají, budou jednou litovat, že je odevzdali. No, já se to myslím taky. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobře, děkuju. Tak já vás zdravím, pane kapele, i samozřejmě zdravím vašeho hosta, kterého mám samozřejmě moc rád jako odborníka a měl bych dva malý dotazy. Jeden dotaz je, jaký má pan Koller názor na jako možné vlastnictví protivzdušného systému S-6C nebo S-7C, který má mít Ruská federace, který je údajně schopen i sestřelovat vlastně vojenské jako satelity, jestli to vůbec je možné, nebo jestli to vůbec jako existuje. A druhý dotaz, takovej trošičku na jako odlehčení, já jsem se chtěl zeptat, jaký je jeho názor na agrosymboly. To znamená, samozřejmě víme, že jsou určité, řekl bych, jakoby falečné, ale je samozřejmě celá řada, která je podle různých jakoby koumání dělaná jinými než teda jako lidmi. To znamená, že jsou tam určité samozřejmě sdělení a symboly. Tak jaký má, prostě má na to on jako názor. Děkuju moc a budu poslouchat. Díky. No, co se týče druhé otázky, já v tomto nejsem kovaný, takže přednášet tady jakési názory asi nemá smysl. Já se vždycky obávám, že jak se začne něco moc hejbat kolem nějakých symbolů a podobně, tak si člověk nikdy nemůže být jistý, jak to vlastně bylo, jak to je a kdo to k čemu využívá. To můžeme začít v podstatě zkoumáním pana Denikena, že jo, který také objevoval lecos, pak se lecos nepotvrdilo a tak dále. Já jsem poměrně velký skeptik. A co se týče ruského systému S-600, no to je vlastně poslední verze, řekněme, zavedená do výzbroje, pokud se nemýlím, teda pokud nestihli už něco lepšího za poslední rok. Důležité je, že to je raketa velkého dosahu a to je třeba zdůraznit. To není raketa, kterou se bude střílet na dron za 1000 korun. Je to raketa velkého dosahu, která skutečně by mohla zasáhnout i satelit na nízké dráze. A zajímavé je, že tyto rakety už nemají ani výbušné hlavice. Oni působí kinetickou energii. Takže v podstatě do toho cíle udeří, z čehož už vyplývá, že musí být extrémně přesné. Mm-hmm. Tak mám tady další dotaz. Teď vemu SMS-ku, abych to střídal. Potom vemu telefonát, který se snaží dovolat nás posluchač. Zdravím vás, pánové, ohledně těch kamionů. Já jezdím celý život, ale myslíte si, že nemám rodinu, za kterou se pořád těším? A zůstat někde stát na svátky nebo na víkend kvůli zákazu není nic lákavého. Mám za sebou spoustu svátků strávených na zbanadavých parkovištích. A taky každý chce jíst, oblíkat se a podobně. To vše navážíme my. Takže ten problém není tak jednoduchý. Hlavně, aby Pražáci měli prázdné cesty na chatu a zpět. Moc vás zdravím a přeji vše píše Lukáš. Tak pane Kollere, prosím. Je to jedno stanovisko, já samozřejmě jeho stanovisko chápu,
ale jsou i jiní, kteří mají služby a nejsou vždycky pohodlné, ať jsou to vojáci, ať jsou to policisté, ať jsou to doktoři a taky nejsou s rodinou. To je první věc. My jsme se tady nebavili o tom, o těch víkendech. Je to prostě jeho povolání. To, že je na smradlavých parkovištích, je chyba, protože je vidět, že je u české firmy, která z nich dělá otroky. Německá firma, když zase odstavuje kamiony, tak je odstavují hotelu a motorestu a platí jim tam pobyt. To je další věc. A kromě toho, jak si pan šofér vůbec neřešil otázku toho zasvěňování životního prostředí a těch spalin, kterým samozřejmě trpí i jeho rodina. A my to brali právě v té korelaci s těmi osobními vozidly, na který se útočí, ale na to, aby se snažili snižovat emise u nákladňáku, zatím jsem neslyšel žádné takové studie. Ale já jsem pro, aby jezdili elektrické kamiony. Konec konců elektromotor je účinnější než spalovací motor. Jsem pro to, aby kamiony jezdily správně vyvážené a aby se z nás nestávala díky naší Láci a Kapšovi transitní dálnice pro celou Evropu. Pokud se toto splní, tak v podstatě nemusíme dělat žádné problémy a samozřejmě, aby majitelé se starali řádně o své řidiče, aby nemuseli žít jako dobytek. S tím plně souhlasím. Tak máme tady další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady František. Zdravím vás, panové i posluchače. A jenom poznámku k tomu, jak jste se bavili o těch nákladních vozech. Víte, zažil jsem ostré dělostřelecké střelby v zimě v Kežmarku a jeli jsme na Vetřeskách, Tatrách a Zílech. A nejmenší průchodnost ve sněhu, kde bylo metr sněhu, měla ta Vetřeská, Tatra dolila více a Zíl ten se dostal všude. Takže ta vysmívaná ruská technika byla v bojových podmínkách nejspolehlivější. Tak to je jenom taková poznámka. Nashledanou. No, to je v podstatě správná poznámka. Ono se té ruské technice moc nevysmívá. Opravdě řečeno, jako oni se chvíli západňáci smáli a pak zjistili, že se smějou úplně zbytečně a že naopak v mnoha případech ta jejich technika není žádná sláva. V bojové praxi, jako samozřejmě někde na videu a na cvičáku paráda, ta praxe jiná. Proč ten Zil měl největší průchodivost? No logicky, protože Zil je konstruovaný pro ruské sněhové podmínky, má velká kola, o velkém průměru, to znamená velkou světlost a navíc má ta kola, když se podíváte, je poměrně široká, zatímco naše auta měla poměrně úzké dvojmontáže. Na druhé straně Zil žral jako tank, což je zase druhý problém. Ano, ono to je dělaný, ty Zily, já tady vidím kolikrát na YouTube, na videích ze Sibiře, co všechno ty ruská auta dovedou, ale oni mají naprosto jinou konstrukci než ty naše vejšťasky, protože přesně jste říkal, ty jejich auta pro tu Sibiř, pro ty sněhové a bahnitý a podmínky, tak ty mají ohromně veliká a ohromně široká kola, což teda je naprostý rozdíl. Tak, teď je mu další SMS-ku. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Kolere, vás po dlouhé době slyšet, to je jak pohlazení po duši. Děkuji, že jste zase zavítal na vlny Svobodného rádia. Mám dva dotazy na vás. První. Nemáte nějaké nové informace o odzbrojovací směrnici EU a jak se k tomu staví ti naši všiváci? A za druhé, je někde na internetu k nalezení nějaký kalendář akcí, na kterých vystupujete jako řečník či host? Děkuji za odpověď, Michal Zavlíčkova Brodu. Takže na žádných akcích nevystupujete první. Za druhé. Odzbrojování v EU, prosím vás, naše policie k tomu přistoupila velmi rozumně, třeba dodat, ty návrhy se zpracovávají těch zákonů do finální podoby, mluví do toho lex, politici si moc netroufají útočit, protože u nás je přes 300 tisíc držitelů zbraní. A to je poměrně velká páka politická, která by jim to mohla ve volbách spočítat.
Takže tady je spíš třeba se obávat lumpáren ze strany Evropské unie. Tady existují nějaké projekty. Jeden připravuje ve společnosti s Lexem můj kamarád Martin Hanek a tak dále, ale asi ještě není na čase, aby jsme to zveřejňovali, mělo by to být všecko plně legální. Takže já jenom dodám, že se tady posluchač Michal ptal, vy taky vystupujete na různých seminářích, jestli nevíte nějaký ten, kde budete vystupovat, takhle se asi ptal. Ne, nevím, mě nikam nezval nikdo v poslední době a já se sám nikam nehrnu. Jasný. Máme další telefonát. Dobrý večer. Stište si prosím rádio. Dobrý večer. Dobrý večer, Standa Pil z České Budějovice. Já vás zdravím, pane Kapál, i pana Kolera. A já bych to chtěl jako trochu upřesnit, když jste se tam bavili o těch mýtech, o těch sazbách Kapša a tak dále. Já to vemu v rychlosti, protože tam toho máte plno. Moc. Takže Česká republika, sazebník pro kamiony, Euro 2 motor, to znamená ten nejsmradlavější, platí 8,24 Kč za kilometr. Nejlepší motor, který splňuje všechny emise, je Euro 6, platí 4,12 Kč za kilometr jetej. V Německu je to 9 až 14 centů podle spalin. Největší problém celý kamionový dopravy je ten, že globalisti určili jednu věc. Fabrika v Portugalsku vyrábí nárazníky na auta, ty se vezou do Mladé Boleslavy, odsaď se vezou prázdní bedny do Portugalska. A 80% přeprav je na tomhle založený. A proto ty kamiony, a my jsme se stali de facto závislí na kamionové dopravě, protože existuje na YouTube takový srandovní pořad, kdyby kamiony týden nejezdily. Když to zadáte, tak vám to vyběhne. Pátý den je kolaps Evropy. Jestliže tohle chtěli, dřív já si pamatuju ještě dobu, kdy se vozily hotové výrobky od bodu A pro příjemce. Dneska se vozí pouze polotovary sem, tam. Síť takhle narvaná. Ano, máte pravdu. A to je prostě, abych to takhle dal. To znamená, my máme jedny z nejdražších mýtů. Takže to je okrádání. A tohle, co chcou udělat teď, ten satelitní systém, tak my budeme platit jako řidiči nebo majitelé firmy platit šrot silnici 4,12 Kč za ujetý kilometr. A to se nikomu nechce. Kdyby ty silnice vypadaly jako v Rakousku anebo jako v Německu, budiš, tak by to ještě překous. Ale jet po dálnici do Brna a platit za to ty šilní prachy, to je svinstvo. A to je všechno, co jsem chtěl říct. Podiskutujte, rozeberte, mějte se fajn oba dva. Jsem rád. Díky. Já s tím souhlasím, no to je, ale zase jsme u té naftové lobby, která se teď začíná transformovat na elektrickou lobby, které jde o to, aby se spálilo co nejvíc nafty, protože co nejvíc prodají, že jo, to jsou obrovské zisky z toho. Tak proto jim vyhovuje, když se vozí nárazníky z Portugalska do Mladé Boleslavy, to já naprosto chápu. Jenomže to jsme bohužel v systému, který je takto postavený. Ale naprosto souhlasím s tím, že naše komunikace jsou mizerné a na jejich opravy nejsou peníze, ale na druhé straně je fakt, že jako kdyby se snížil ten tranzit přes nás, to znamená z Německa většinou někam do Turecka a podobně, že by jsme na tom byli o nějaké procento lépe, ale jak říkám, já jsem toho názoru, že by se mělo přejít v první řadě na elektrickou kamionovou dopravu. Tím se zbavíme problémů se spalinami, tím se zbavíme řady dalších problémů, řekněme technického charakteru, protože ten elektromotor a celá ta pohonná soustava je v zásadě jednodušší. Zbavíme se otázek druhotného znečišťování a potom je tu otázka té vytíženosti. No já tedy žasnu, když to slyším, protože mám kamaráda, který kvůli problémům s vytížeností prodal kamiony, které vozily výrobky o firmy a místo toho si pořídil standardní nákladňáky, protože byly právě problémy s tím, že nepouštěly
auta, která nebyla vytížena. Že to je pro mě docela novinka. Já jsem žil díky tomuto představě, že kamion by neměl vůbec vyjet nevytížený, že to je nějak dokonce stíhatelné. Takže to je další věc. A kromě toho, tady jsme stále u kombinace kamionové a železniční dopravy. Tady se neustále budují jakési železniční koridory. Ve Švýcarsku vozí kamiony na autech, tam to jde. U nás to nejde. A zase jsme u toho problému naší závislosti. Proč ty kamiony potřebujeme v tak šílené množství? No, protože jsme si zrušili výrobu potravin. Pan Babiš místo toho pěstuje řepku za evropské dotace, které jdou z našich kapes, a vozíme maso, zeleninu, brambory ze všech čertů. Je to tak, tady by měl někdo zafungovat, aby to, co můžeme vyrábět my, jsme si vyráběli my, jenom že to v rámci Evropské unie prostě není možné. A proto jsme stáli u jednoho toho problému odejít z Evropské unie. To je prostě naše smrt. Je to tak, musíme nějakým způsobem to udělat. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, jeden postřeh. A jedna otázka. Ledové čepičky na polech planety Mars se zmenšují jednoznačně vlivem slunce, ne u fónů produkujících CO2. Otázka hostu. Jsou v českých tajných službách lidé, kteří chápou světové dění v širších souvislostech? Děkuji. Vojta se ptá. No, co se týče těch ufonů na Marsu, tomu bych věřil. Jde o to, jestli se tam neprohání nějaké krávy a nevypouštějí větry. Ano. Jo, ale co se týče našich tajných služeb, tam já to vidím hodně špatně. A nejsem tedy sám, musím říct. Jo. Ten názor je takový, že úroveň našich tajných služeb v polistopadé období se průběžně propadá. Dneska jsou to buď filiálky cizích zájmů, ale hlavně v nich neustále přibývá lidí, kteří jsou hloupí a arrogantní. Takže to je odpověď. Takže máme další otázku. Mám jich tady teda přehršel. Hezký podvečer, pánové. Měl bych dotaz na pana Kollera. Jaký má názor na vojenského historika plukovníka Eduarda Stehlíka? Vím, že byl nějak odvolán v roce 2012 od vlastizrádce a sudeťáka Hermana. Rád bych věděl, jak to s ním ve skutečnosti opravdu je. Děkuji moc. Petr z Rousínova. Edu Stehlíka znám osobně asi 30 let, nebo 20 možná, nevím přesně. Pracoval ve Vojenském historickém ústavu. Poté, co tam byly nějaké tahanice, tak přešel na ministerstvo obrany, kde je ředitelem odboru. Nějaké odvolávání Hermanem nevím, jako Eda je voják, takže jak by ho mohl odvolávat Herman, nevím. Je to plukovník. A to bylo ten Vojenský historický ústav byl pod ministerstvem obrany, jo? No, ten VHU patří od jak živo pod ministerstvo obrany, že jo, takže jasně. Tam ho určitě Herman odvolávat nemohl. Prostě měl by smůlu. Nevím, jako já prostě říkám, Edu znám, ale tohle je pro mě historka, kterou neznám. Pracoval jako jeden z vedoucích pracovníků ve VHU, potom přešel na ministerstvo obrany, kde dělá ředitel. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, zdravím posluchač Pavel Valenta, České Budějovice, zdravím pana Kollera i pana Kapala. A chtěl jsem říct, já se strašně divím, že to ještě nikdo nezmínil, ale my se zmiňujeme tady o autech a o zdaňování a tak dále a tak dále. Já si myslím, že veškerý magnáti se úplně tomu musí strašně smát, jo? Protože teď já vám řeknu proč. Viděl jsem dokument Mořská slepota, doporučuji, ať si to shlídne každý. Tam se zmiňují, že lodní motory, že dokáží spálit jakékoliv myslitelné palivo, ano, které lze zatomizovat. A které spálí od benzínu, uhelný kál, prostě všechno. A u průměrného tankeru, který spálí 200 tun paliva denně, jo, průměrný tanker, k tomu také odpovídá kvalita, ale bývá to především nekvalitní topný olej. A tím je, protože on je dvakrát levnější, takže pro ně je strašně výhodný tohle odkupovat.
a strašně páchne a má vysoký obsah síry a zbytkových kovů a obsahuje popel, vysoký obsah pevných částic a jiné. A teďkon před 10 lety začali věci zkoumat dopad tohoto paliva na přírodní prostředí, takže jen pro srovnání, jedna loď spálí stejné množství oxidu síry jako 50 milionů aut. Jedna loď. Ano. Jo, a teďkon, to znamená, že 20 největších lodí na světě znečistí ovzduší víc než miliarda aut. Jenže oceány brází 60 tisíc lodí ročně, výlučně a vypouští prostě oxid síry a všechny tyhle, to prostě se musí tyhle ty magnáti smát tomu, jak nás boblbou, to je strašný, to je to úplně mi je dobré. A ještě nehledě na to, že to je úplně neviditelný trh, jo, protože se vyrábí nějaký částečky, třeba knoflíky se vyrobí v Indii, pak oblečení se vyrobí v Číně, vyrobí se to z plastu, který se tady zrecykloval v Evropě. Prostě to zboží obletí planetu 4x, 5x, než se dostane na pult. A je to čistě jenom levný lodní dopravě. Jo, čistě. A ta lodní doprava k nám se dostává zboží přes lodní dopravu 90% veškerého zboží, který spotřebováváme. Takže jenom tak jako prostě jiný pohled na tyhle ty ekologický šílence, který se nás snaží šikanovat. To je vyloženě šikanování, podle mě. Jo? Děkuju moc krát. Mějte se, naschle. No, o těch lodích já jsem to četl, to je pravda. Ano. Tomu není co dodat a teď si představte, že ze Spojených států k nám budou chtějí vozit takto ekologicky obrovské objemy skapalněného plynu a všichni na západě nad tím jásají. Já bych jenom k tomu dodal, že tady ten zákaz těch benzínových motorů, já jsem o tom přesvědčený, se vůbec nejedná o ekologii, o klima, to jsou jenom keci. Ale chtějí další zotročení evropských občanů, evropských národností, aby se jim znemožnila možnost svobodného cestování. Protože sebelepší automobil na elektriku neujede vzdálenost třeba, já nevím, Praha-Lisabon, protože by musel několikrát nabíjet a to trvá dlouho. Nehledě na to, že ani s tím nepočítají. Podle mýho názoru to je jenom další podmínka k zotročení Evropanů, aby se jim znemožnilo cestování svobodné. Tak já si to, no jistě, tak co to myslím. Ale to je přesně o tom, protože cestování znamená poznání. Ano, přesně tak. Takže do budoucnosti oni by nejradši měli takové koncentráčky, ano, které se budou jmenovat město a vesnice a nad nimi budou sedět evropští byrokraté, různí zelení a podobně. Já bych k tomu dodal pár poznatků historických. Přesně tyto byrokratické party zavraždili Stalina údajně, protože ten se snažil rok před smrtí provést zásadní politickou reformu v tehdejším Sovětském svazu a vyhnat od koryt tu komunistickou nomenklaturu. Totéž v podstatě jsme viděli tady v roce 89 rvačka komunistické nomenklatury při předávání moci. Ano. Takže největší problém je politická nomenklatura. Ona nemusí být komunistická, když se podívejme, že někteří naši politici dřepí u koryt už od roku 1990 a někteří byli u koryt už i předtím. Stačí se podívat na paní Němcovou z ODS, že nomenklaturní svazačka na Vysočině. Kalousek. A potom se z ní stala tvrdá pravičačka a dřepí tam dodnes 40 let politické praxe. To je nomenklatura, že by pomohlo i Brežněv závitel. Jo, takže jeden z největších problémů demokracie je snaha o udržení koryt nomenklaturními kádry a vůbec není důležité, jestli jsou levicové nebo pravicové. Tito lidé jsou odtrženi od reality a ztratili veškeré morální zábrany. A je zajímavé, pane Kolere, že se dneska nadává v našem mainstreamu a vůbec ve světě na Stalina a na Putina.
ale nenadává se na Brežněva, na Chruščeva, ani na Lenina, nebo ty dva, co tam byli, Andropov a Černěnko, ty ani nepočítám, ale proč? No protože jeden i druhý, tedy Stalin a Putin, jim hodili vidle do těch jejich globalizačních snah, který ty ostatní, Gorbačovem počínaje a Chruščovem konče, jim šli na ruku. Ještě? Tak proto nadávají na Stalina a na Putina. Stalin předstihl o 20 let Dubčeka a spol. Ano. A o 40 let Gorbačova s perestrojkou. Proto ho taky zavraždili. Proto taky jsem to četl, že ho může být zavražděný, přesně tak. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové, mám dotaz. Někde jsem četla, že EU by chtěla, aby byly rovněž státy v Jižní Americe zrušeny a sjednoceny v jeden spolek. Víte o tom něco? A ti generálové u nás jsou fajn. Chybí jen, aby narukovali na rok nováčci a ochutnali tvrdou ruku, aby pochopili například mladí, když napadají nějaké povolené shromáždění, že by od policie mohli taky dostat pár facek. Tak jako studenti dříve po různu. Děkuji, Emma. Co se týče Latinské Ameriky, nevím, ale věřím, že euromarxisté by to chtěli zavést na celém světě. Pro ně je obrovský problém právě Rusko a Čína, kde mají svůj systém. Vemte si, že Rusko a Čína, to jsou přece dneska vzory tržního hospodářství. Ano. Zatímco Evropská unie je vzor marxistické, té nejhorší euromarxistické socialistické tuposti je to a tak. Byrokracie. Já bych jenom řekl, že to je v Jižní Americe, já jsem taky čet, ale je to, není to snaha Evropské unie, to jsou jenom takové komentáře, ale je to snaha nového světového řádu, to znamená těch, co řídí svět, ty bankéřské domy a tyhle ty, protože peníze hejbou světem, který by chtěli udělat v podstatě během nějakého času jednotný stát celého světa, jednu měnu, jednu jeden armádu. Jeden koncentráček. Cože? Jeden koncentráček. Jeden koncentráček, přesně tak. To je cíl globalistů. Takže takhle to asi bylo. Já jsem to taky čet někde na nějakém webu. Tak tady další. Dobrý večer, vážení vlastenci. Pane Kolere, co si myslíte o cílech dnešní mládeže? Já osobně mám dlouhodobý cíl, být chlap. To pro mě znamená být pro partnerku rovnocenným parťákem do života, být jí oporou a zabezpečit jí. Omlouvám se, že jsem bílý hetero. Je to dneska ostuda, ale já se tak už narodil. Dnešní mladí mají zajímavé sny. Ku příkladu, a to slyším hodně často, je jejich životním cílem mít tisíce odběratelů nebo lajků na YouTube. Co si o tom myslíte? Jsem blbý já, nebo se svět zbláznil? S pozdravem, Lubor Pešek z Brna. Luboru Peškovi držím palce. On patří do té části mladé generace, která zůstala normální. Ano. Ono jich zase není tak málo, ale prostě se v tom tlaku těch pitomců řízených placenými agenty z neziskovek tak neprojevují. Takže celá mládež zkažená není. Podle mě nejhorší situace je na středních a vysokých školách humanitního typu, kde se začaly předvádět počínaje tou slavnou výzvou vědců, na kterou už mnozí zapomněli, stejně jako na to, že na ní participoval Drahoš. Je to tak, máme tady učitelku ze střední odborné školy a říkala, že ta odborná mládež na těch učňákách, že je daleko, řekl bych, víc v obraze než ty středoškoláci a vysokoškoláci na těch humanitních oborech. Je to tak? Je to tak. Jako říkám, část mládeže je opravdu zblblá a je zblblá naprosto záměrně v podstatě agenty placenými přímo mezi nimi z neziskovek. Tak. Já bych ještě na závěr chtěl říct jednu věc, jak jsme tady probírali prezidentskou kandidaturu pana kolegy Blažka. Já ho nechci podceňovat nějak, ale vycházím z jedné věci. Prezidentské volby bude úžasná šaškárna komedie. Za prvé bude vyrobena hromada kandidátů zaplacených za to, aby některý z nich vyřvávali i co možno vlastenecká hesla, aby se brali nějaká procenta. Ano. Za druhé, pak dostane podporu akorát jeden kandidát, který bude zásadně proti generálovi. A situace je taková, že i když bude lepší, nebo nějakých 10-20%, tak to podle mého názoru stačit nebude, protože Zeman proti svým kandidátům lepší o 50-100%. Já vím, že to je, pane Kolere, těžké, ale když já tedy nikoho jiného zatím nevidím,
Tak uvidíme, říkám, uvidíme. Já když tam Blaško půjde, tak když tam nebude nikdo zajímavý, já mu rád dám ten hlas, jak, stejně jako jsem mu ho dal do Europarlamentu. Ale musím říct, že jako kdyby měli do střetu se Zemanem, tak není o čem se bavit. No tak to je jasné, to je jasné. Se Zemanem v podstatě nemá šanci skoro Zeman nikdo. Zeman je etalon, stejně ano. Jako ten základní metr. Ano, přesně tak. Pane Kolere, máme 21. hodinu, vážení přátelé, omlouvám se, že jsme za prvé nevzali všechny telefony, za druhé neprobrali všechny SMSky, ale protože tady pan Koler dlouho nebyl, tak jste byli nadržení tak, že jste nás telefon úplně zavařili, takže se to nedalo, tak se omlouvám. Pane Kolere, díky vám, že jste si na nás udělal čas a podle zájmu posluchačů vidíte, že musíte přijít aspoň tak nejpozději za 3 neděle, aby jsme to vůbec ten nápor těch dotazů a připomínek zvládli. Co vy na to? Uvidíme, jaká bude situace. No. Jasně, já se ozvu. Takže jo. Dobrý, děkuji všem, že s námi strávili čas. Držím palce všem, kteří nezapomněli na národ, vlast a rodinu. Tak, děkuji. A já vám přeji, ať se vám vaší práci daří a články, které z vaše skvělé články posílejte nám, je zveřejňujeme i na našich stránkách, které mají i 20-30 tisíc návštěv, takže tam jsou také hodně čtený. Děkuji. Takže dobrou noc a vše, ať se vám daří. Díky. Dobrou noc. Vážení přátelé, a já se s vámi ze studia Beta taky loučím. Pospustím tu slíbenou nádhernou písničku Evy Olmerové Čekej tiše a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia, kde vás budou čekat další pěkné pořady. Ze studia Beta to bylo všechno a přeji dobrou noc.